dílu plaveckého podcastu Zaplav si. Jsem moc ráda, že vás opět můžeme přivítat v autosalonu Domanský. No a také jsem moc ráda, že dorazila velmi významná plavecká a trenérská osobnost, paní Jaroslava Paserová. Vítejte. Děkuji moc za pozvání. Vy jste, nebo současná generace vás má hlavně zafixovanou asi spíše jako trenérku, ale vy jste byla velmi výraznou plavkyní přibližně kolem 70. let, tak já bych možná u toho začala, protože jaké byly vlastně vaše úplně plavecké začátky? No, moje plavecké začátky byly takové, že rodiče mě a sestru vzali na Julisku a chtěli, aby nás tam naučili plavat. Já jsem hrozně řvala, takže mě nechtěli vzít. A sestra se jim líbila víc, ale vzhledem k tomu, že jsme byli dvě, tak mě nechali plavat. Naučili mi plavat a potom jsem vstoupila do plaveckého klubu Rudá hvězda tehda, dnešní je to Olymp, kde jsem byla až do roku 68 a v 68 jsem přešla do vysokých škol, nynější univerzitní sportovní klub. Vy jste říkala, že jste během prvních lekcí plakala, tak pamatujete si ten zlom, kdy se z těch slz vlastně stala ta láska k té vodě? A to si nepamatuju, to už je tak dávno, že si to nepamatuju. Vy jste zmínila, že jste tady začala v Rudé hvězdě u pana trenéra Plisky. Ano. A on byl jeden z prvních, který nastavil dvoufázový trénink. A vy jste s ním už, pokud se nepletu a pokud jsem se dočetla správně, začala už v 10 letech. Tak jak na tohle vzpomínáte? Nebyla ta dřina opravdu na tu dobu mimořádná? No, mně to nepřipadlo mimořádný, mně to připadlo úplně normální. Je pravda, že jsme plavali v bazénech, kde teda v bazénu, který teď už neexistuje, chodili jsme ještě pod Barandov, anebo jsme chodili do Vltavy taky trénovat. Že jsme měli kondiční přípravu ve Stromovce a potom jsme hodinu plavali ve Vltavě, což si neumím dneska představit. A pamatujete si, jak byla třeba studená ta voda ve Vltavě? Protože to mě teda docela zaujalo, že to je opravdu velmi drsné, na dnešní dobu obzvlášť. Já si myslím, že byla kolem těch 18-20, jako je teďka. A měli jste neopreny? Nebo? Ne, to vůbec. Ne, ne, to byly spíš takové zátěžové plavky pro dnešní dobu. Myslíte si, že takto tvrdé začátky vás takzvaně zocelily třeba do té další části plavecké kariéry? Určitě, protože v Rudé hvězdě jsem naplavala hrozně moc kilometrů a potom vlastně, když jsem přišla do univerzitního sportovního klubu, tak tam mi začal trénovat tehdy ne ještě manžel, a měl na čem stavět. Ty základy byly skutečně velmi pevné a potom bylo na čem stavět. Já jsem se také dočetla, že během počátku vaší plavecké kariéry se trenérské skupině pana Plicky objevovala v trenérském týmu i vaše maminka. Tak když to řeknu lidově, kecela hodně do tréninku? Ne, rodiče mi nekecali do tréninku. Naopak, když jsem přišla unavená z tréninku a řekla jsem, že třeba druhý den už tam nejdu, protože nemůžu, tak mi povzbudili a druhý den mi v podstatě vyhodili na ten trénink. Bylo pro vás hodně důležité rodinné zázemí, protože mi přijde podle toho, co říkáte, že vlastně, že vás úplně nenutili k tomu sportu, ale nějakým způsobem vás vedli. Tak jak tohle bylo ve skutečnosti? Bylo, podporovali mi velmi, maminka trénovala taky a tatínek se pohyboval taky kolem bazénu, v podstatě celá rodina a to nám zůstalo potom i s manželem. Vy máte pověst houževnaté závodnice bez trémy. Tak je to pravda? Je to pravda, protože na jedných z prvních závodů, to si pamatuju, jsme byli tehda ještě v NDR na závodech a já jsem tam odohmat prohrála a hrozně jsem se rozčilovala a tehda trenér Plicka mi řekl, vyhraj oparník a nebudeš se muset tady se mnou dohadovat.
A to si pamatuju do dneška a to mě asi zocelilo, že jsem do toho šla, teda do toho tréninku ještě víc naplno. A opravdu se závodila bez trémy, protože já jsem kdysi také sportovala, ale vždycky jsem tam trošku tu nervozitu i osobně třeba potřebovala. Tak vy jste šla na start ledově klidná, nebo jak jste to měla? No, na start jsem šla klidná, ale manžel na mě měl takovou fintu, že při rozplavání, třeba když mi měřil nějaké úseky, tak vždycky přišel na tu dobu pozdějc, než jsme byli domluvený. A to mě hrozně vytočilo, ale pak jsem se už jako sklidnila a bylo to v pohodě. Takže jsi se potřebovala vybít předčasně. Ano, ano. Když tedy budeme k fázi, kdy už jste trénovala ve skupině s vaším manželem, tak jak vznikla přesně tahle spolupráce? No, ona odešla k manželovi moje sestra o rok dřív. To bylo vlastně v roce 68, kdy měla být olympiáda v Mexiku, tak jsem nechtěla odcházet, ale po roce 68 jsem odešla i chtěla jsem odejít teda a odešla jsem, ale pan Plicka to trošku tomu napomohl, protože šel do ciziny. Mm-hmm. Vy říkáte, že pan Plicka šel do ciziny, tak bylo to vlastně tehdy obvyklé, že on šel tam za trénováním? Nebo? Ne, nešel za trénováním. Odjel do Austrálie a tam se v podstatě ztratil. No a když tedy půjdeme k panu Paserovi, k vašemu manželovi, tak když jste pod ním začala trénovat, tak adaptovala jste se na, řekněme, změny toho tréninku trošku rychleji, nebo jak to bylo? Já jsem v té skupině byla nejmladší, tam byli starší, hlavně kluci, a tak jsem s tím trošku bojovala, protože třeba manželovi všichni tykali a já jsem v tom bruslila, ale po roce zhruba řekl, že kdo mu doteďka tykal, tak mu bude tykat a ostatní vykat. Tak jsem tak nějak pomalu přišla na to tykání a ta skupina mi brala. A když budu taková i trošku osobnější, tak kdy z toho vzniklo něco víc? Protože ono je to relativně obvyklé, že trenér vlastně pak se svojí svěřenkyní naváže nějaký blížší vztah, protože zkrátka jsou na tréninku skoro pořád. Tak jak to bylo u vás? No tak byla jsem mladička, hodně mladička, a bylo to tak zhruba 2 roky po tom, co jsem k němu přešla. A jak pak byla ta spolupráce? Řekněme, bavili jste se o něčem jiném než o plavání? My jsme velmi rozlišovali trénink a potom soukromí. Takže na bazéně jste se bavili zkrátka o těch trenérských věcech a pak odešli jste z bazénu a byla ano. To uzavřená záležitost. Ano. Tak to je obdivuhodné. A on vás, váš manžel, udělal hlavně tedy polohovkářku. Vy jste byla dříve zaměřením prsařka, tak jak se vlastně zrodila tady ta změna? Já jsem plavala všechny plavecké způsoby v podstatě od začátku a nepamatuju si teďka, který to byl rok, ale bylo to mistrovství Československa tehda v Olomouci a já jsem tam plavala všech 12 disciplín. Vyhrála jsem všechny krom jedné, kde jsem byla asi druhá nebo třetí na znaka. Ten jsem měla nejpomalejší. Já jsem se tedy, protože jsem studovala váš profil a dopodrobná, a já jsem se tedy dozvěděla, že vy jste údajně měla první 3 plavecké způsoby v polohovce nejrychlejší na světě, ale že největší rezervy byly tedy v tom závěrečném kraulerském úseku, tak co se tam třeba dalo trošku udělat, když to vezmete teď ze svého trenérského pohledu, tak co byste třeba dnes udělala jinak, kdybyste trénovala samu sebe? No, asi na této úrovni už to jde do té techniky, do sprintů, potom obrátky a starty. Tehda se na to tolik nedbalo.
Teď vlastně jste mě navedla, že jsem si vzpomněla, že jsem viděla vaši fotografii z bazénu, kde jste plavala bez brýlí. Ano. Tak dokážete si to teď představit, že by někdo závodil vlastně v současné, v roce 2024 bez plaveckých brýlí na závodech? No, uměla bych si to představit třeba na 50, ale na delší trať určitě ne. A proč jste vlastně nechtěla plavat s brýlemi? Nebo jak ono se tehda s brýlemi moc neplavalo. To, ty brýle vlastně začínaly. Takže tam jsme měli problémy i naučit se startovat s brýlemi. Vy jste hodně spjatá i s plaveckým bazénem v Podolí a když já si tam jdu zaplavat, tak teda ten chlor tam opravdu cítím hodně. Tak netrpěl vás váš zrak trošku, protože já tam vždycky odcházím trošku i kýchám na následky toho chloru a tak dále. No, radši trénujeme venku, takže jak se Podolí ohřeje venku, tak vlastně od května do konce září se snažíme trénovat venku. No a když jsme vevnitř, tak je to někde víc cítit, někde méně. Ale tak nějak to necítím. A když zůstaneme u Podolí, tak vy jste skutečně byla i u zrodu vlastně tohoto plaveckého areálu. Tak jak vlastně vnímáte tento bazén? Protože slýchám na něj různé názory. Tak jaký je ten váš? No, je to můj druhý domov, protože doopravdy jsem tam strávila v podstatě celý život od toho mládí až doteď. A byla bych ráda, kdyby zůstal pro plavecké sporty otevřený a myslím si, že je to pěkný bazén, co jsem projela bazény, tak Podolí je podle mě nejkrásnější bazén. Zasloužil by si podle vás přeci jenom nějakou trošku modernizaci, hlavně se bavíme o těch 50-metrových bazénech? Určitě by si zasloužil rekonstrukci, jenže se trošku obávám, že v okamžiku, kdy se zavře a půjde do rekonstrukce, tak Praha přijde o další bazén minimálně na rok až dva roky. Což byla samozřejmě obrovská škoda a mohlo by to i možná i zničit vlastně pražské plavání. Ano. Je to tak? Já jsem také dozvěděla, že vy jste opravdu trénovala nesmírně tvrdě, že jste dojížděla na bazén, trávila jste přes 3 hodiny v městské hromadné dopravě, tak litovala jste třeba někdy toho, že nemáte třeba tolik volného času jako ostatní, nebo to plavání pro vás byla taková priorita? Tak plavání pro mě byla priorita, musíme si uvědomit, že to byla úplně jiná doba. Protože my v tu dobu jsme byli šťastní, když jsme mohli vyjet na závody do východního Německa. Když jsme se dostali na západ, tak to už byly druhý Vánoce pro nás. Takže pro nás byl i hnací motor to, že se někam můžeme dostat. Takže to vůbec nejde srovnávat s dnešní dobou, kdy každý může vyjet, jak chce, kam chce. Je to o něčem jiném. A černou kávu před tréninkem, když jdete koučovat své svěřence, tak si dáváte pořád jako v minulosti před svými tréninky? No tak teď už si ji nedávám doma, ale nosím si ji na bazén. Jak vlastně vnímáte to, že před tréninkem asi z dnešního pohledu není úplně vhodné si dát černou kávu, tak jak se vlastně lišilo třeba stravování ve vaší plavecké době a dnešní době? No, v naší době nebyly žádné vitamíny, žádné doplňkové stravy, to nebylo, takže musíme si uvědomit, že i ta strava v minulosti nebyla taková, jaká je dnes. Pomeranče jsme mohli koupit na Vánoce a to bylo všechno. Takže ani ovoce nebylo, byla to naprosto jiná doba, takže dneska ty děti mají možnost si vybírat, můžou si skládat jídelníček podle toho, jak jim poradí, takže je to jiný. Co považujete za svůj plavecký vrchol?
No jo, za plavecký vrchol považuji olympiádu v roce 72 v Mnichově. Mm-hmm. Vy jste se tam těsně nedostala do olympijského finále, tak co tomu chybělo? No, myslím si, že jsem byla dobře připravená a že jsem tam odevzdala všechno, ale bylo to zase trošku jiný, protože dneska na olympiádě třeba smějí startovat jenom dva závodníci za stát, tehdy to byly tři, takže už v tomhle tom to bylo složitější, protože východní Němci tehdy dominovali, takže to byly východní Němci, potom tam byl Sovětský svaz, Čína a ono po třech už se to naskládalo. Vy jste zmínila, že jste hodně často startovala na závodech v hodně disciplínách a to mi trošku připomíná takový plavecký nebo plavecké pojetí Maďarky Katinky Hosu, tak byla jste taková, řekněme, železná žena v Česku v 70. letech? To si myslím, že jo. Myslíte, že je teď v Česku nějaká dívka, která by mohla se pasovat třeba na takovou novodobou Jaroslavu Paserovou nebo Katinku Hosovou? To neumím posoudit. To nevím. To jako neumím. Když tedy jsme se bavili o vaší plavecké kariéře, tak jak jste se pak dostala k tomu trénování? No, když jsem přestala plavat, tak jsme měli rodinu a potom jsem začala pomáhat s malými dětmi. Udělala jsem si trenérskou školu a zůstala jsem do toho. Dokážete si představit, že byste vlastně opustila úplně ten plavecký svět třeba po mateřské pauze, že byste se věnovala úplně něčemu jinému než plavání? Měla jste třeba k něčemu blízko a že teď vám možná trošku třeba vrtá, že byste si chtěla zkusit něco jiného? No ještě, když jsem byla na pomateřský, tak jsem dálkově začala studovat psychologii, kterou jsem studovala 3 roky, ale potom jsem se musela rozhodnout mezi plaváním a nebo dalším studiem, které by zabralo třeba celé prázdniny, praxí a takové, tak jsem se rozhodla pro plavání. Přece jenom, ale jste se tomu studiu nějaká léta věnovala, tak pomohlo vám to třeba k přístupu k svěřencům, protože trénování není jenom o tom drillu, ale je to taková komplexní, je to komplexní souhrn všeho, jednak tréninku, ale právě i té psychologie, tak pomohlo vám to? Myslím si, že v některých momentech ano. Záleží zase, s jakými lidmi pracujete, jak jsou starý. Tak. A vzpomínáte si někdy, když to řeknu, na takový svůj psychologický majstr štyk, kdy se vám povedlo trošku toho závodníka namotivovat tak, že pak podal lepší výkon, než na který třeba měl v danou chvíli? No, tak to většinou třeba bylo u Honzy Micky, že ten podal výkon, jak já jsem říkala, vždycky na který neměl a pak to teprve dohánil v tréninku. Ten se dokázal jako vyhecovat a nevím, jestli to byla naše vzájemná spolupráce. Nebo... Byl Honza Micka vaším takovým top svěřencem nebo máte ještě někoho, na koho jste nejvíce pyšná, že jste ho vychovala plavecky? No tak v podstatě moje první svěřenkyně byla mistryně Evropy na krátkém bazénu Katka Pivoňková. A tak jako já si myslím, že mám top plavce všechny. Když to řeknu takhle, já jsem dříve jezdila na kole a trénoval mě pan Vačkář a to byl praktik. A jak se teď díváte na to, že mám pocit, že někdy mladí trenéři se hodně zaměřují na moderní technologie, je to všechno propočítané. Kam se řadíte vy? Jste spíš ten praktik? A nebo právě se snažíte vzdělávat i tady v těchto moderních technologiích? Já bych řekla, že jsem takový střed. Že jsem jak praktik,
tak se i vzdělávám. Mm-hmm. A nejenom, že se vzdělávám, ale konzultuju to třeba se staršími závodníky. Mm-hmm. Takže se snažíme pořád nějaký dopředu. A v čem vidíte největší posun, když vy jste začala trénovat jako trenérka, tak posun od této doby po současnost? No určitě to je to, že si můžete natočit závodníka, můžete si natočit závodníka pod vodou, kouknout se na záběr pod vodou, což za naší doby vůbec nebylo. Máme počítače, který za nás vypočítají celou řadu věcí. Máme ty doplňkové stravy. To je všechno, co za nás vůbec nebylo. Ani se nám o tom nezdálo. Měla jste někdy svěřence, u kterého jste si na první pohled řekla, to úplně asi nebude to pravé ořechové, ale pak vás třeba překvapil svou pílí, že to všechno dohnal? No, měla jsem takovýho závodníka, nynější je to teda pan profesor na střední škole u nás, na Přípotoční, a ten skutečně, když přišel, tak ne, že by nebyl plavec, ale nebyl nějak výrazný a dokonce se dostal do reprezentace. Uh-huh. A přesně svojí pílí. Vy máte pověst, že jste trenérka drsňák. Tak myslíte si to o sobě taky? Já si to nemyslím o sobě. Uh-huh. Zaprvé jsem hodně slevila, protože bohužel dnešní generace nevydrží tolik, jako jsme vydrželi my. Nevím, čím to je, protože je lepší životospráva, mají daleko lepší zázemí většinou doma. Nevím, ale ty intervaly, co plavaly generace před touto generací, tak třeba intervaly mi vůbec nestíhají. Takže je to takový couvání trošku. Vy jste říkala, že nevíte vlastně, čím to je, že současná generace nevydrží ty tréninky jako v minulosti. Je to tím, že třeba ta základna je teď trošku jiná, že třeba těch plavců je míň, nebo nějaký důvod to asi mít musí, protože to si říkám, že to není možné. No určitě základna takhle. My třeba v našem plaveckém klubu máme rybičky, což je základní plavání, kde se učí plavat. Tam máme dětí hrozně moc. A potom, když chceme, aby začaly chodit aspoň jednou denně, tak už se ta základna zúží. A když chceme, aby začaly dvakrát denně, tak se to zase zúží. A radši třeba dneska nám klidně děti řeknou, že nepůjdou na trénink, protože jdou na party kamarádky. Což by dřív asi nedovolili možná. Je to, dřív by si to nedovolili a na ten trénink by došli. Myslíte, že mě napadla teď taková věc, že jste říkala, že ta základna se trošku zúží, když začnou dvoufázové tréninky, že už je to možná i pak třeba lenost trošku i rodičů, že se jim nechce třeba doprovázet někdy děti v 6 ráno nebo v brzkých ranních hodinách na bazén, že to je zkrátka i zátěž třeba pro ty rodiny větší? Já si myslím, že ano. Pokud jsou ty děti menší nebo je to základní škola, já vždycky dávám příklad, že dřív, když jsme šli na trénink, tak přijelo jedno auto a šel houf dětí od tramvaje. Dneska jde jedno dítě od tramvaje a máme tam přehlídku aut. Takže je to i o tom, že ty rodiče ty děti dováží, většinou bydlí třeba i někde kolem Prahy, tak je to určitě pro ty rodiče zátěž. Vy jste zmínila i znakařku Pivoňkovou, evropskou šampionku, tak
Jak vlastně vnímáte vaši vzájemnou spolupráci, tak, nebo takhle, když porovnáte znakařku Pivoňkovou, Karola Ramicku, tak to je docela byl i velký rozdíl, co se týče pojetí tratí, vzdálenosti, tak motivovalo vás to se připravit právě na různý typ tréninku u těchto třeba dvou závodníků? Protože to je úplně něco jiného. Vím, že závodili trošku v jiné době, ale jak no to i teď musím připravovat různé druhy, nebo mám základ tréninku, ale mám tam různou výkonnost, takže vlastně tam mám takové tři skupiny, které musím nějakým způsobem v tom tréninku rozdělit a oddělit. A jak to tedy konkrétně děláte? Že, řekněme, když tam přijde vytrvalec a sprinter, tak mají úplně jiné tréninky? Nebo Ne. Mají různé intervaly a třeba kluci jedou třeba 300, děvčata jedou jenom 200. Jo, na stejný interval. To člověk musí kombinovat a dostat to do toho tréninku. Takže musíte být tak trošku i dobrý manažer vlastně v plaveckých dráhách, jak to vše zkombinovat tak, aby to neslo ovoce pro všechny. No to ano, ale hlavně musíte to vždycky udělat tak podle toho, kdo vám tam přijde, protože někdo nepřijde, že ho bolí ucho, nebo mi chodí o půl hodiny později na trénink, takže vlastně, když ten trénink připravuju, tak už musím s tímhle počítat a vypočítat si to, kdy oni přijdou a co zrovna v tu dobu poplaveme. Vy jste hodně spojená s Honzou Mickou, dlouhodobě nejúspěšnějším českým vytrvalcem, tak co považujete za takový váš nejvyšší metu, čeho jste dosáhli vy dva? No já si myslím, že to, že byl na třech olympiádách, tak to určitě, ta olympiáda je největší úspěch. Vaše spolupráce pak skončila, tak proč to vlastně celé pak skončilo a Honza Micka pak vyhledal paní trenérku Škábovou? No, my jsme byli s Honzou domluvený, že po olympiádě odejde to, a potom, jak se to olympiáda o rok odsunula kvůli covidu, tak tam to už nebylo úplně to pravý ořechový a po olympiádě odešel. Řekněme, že už ten váš vztah už zkrátka, když to zase řeknu napřímo, že jste si třeba lezli na nervy, že už to zkrátka nešlo v tom pokračovat. Ne. My jsme tam teda oba dva vlastně utrpěli, protože Honzovi zemřel tatínek, mě manžel. A všechno se to tak semlelo, že to nebylo dobré. A myslíte, že ty rodinné ztráty se na tom hodně podepsaly? Já si myslím, že ano. Honza Micka pak nějakou dobu působil i v Itálii, ale musím říct, že mě celkem překvapilo, že se tam plavecky vůbec neposunul. Čím to podle vás bylo? No, já si myslím, že do této skupiny trenér bral vždycky mladé nadějné, aby těm jeho závodníkům dělali sparring partnery. Nebral asi takový ohled, jakou mají výkonnost, ale za ten rok, když to řeknu, škaredě je vyždímal a bylo mu úplně jedno, jestli budou pokračovat nebo ne. Myslíte si, že je to i tím, že zkrátka Itálie tu plaveckou základnu má mnohem větší než tady v České republice a nechci říct, že si neváží talentů, ale že zkrátka, když jim jeden, dva lidi odpadnou, tak že se nic neděje? No je to asi jako v Americe, kde to je stejný, kde ta základna je taková, že když nechceš trénovat, tak odejdi a místo tebe je tady pět následujících lidí, kteří se do toho družstva chtějí dostat. Je to podle vás asi takový ten největší rozdíl v přípravě, řekněme, v Česku a v zahraničí, že tady těch skvostných perliček, těch talentů máme málo a že se o ně musíme trošku víc starat, že vlastně chceme udržet u toho sportu?
No já si myslím, že střediska se o ně starají dobře, nebo se snaží starat dobře. Mají možnost výjezdu na soustředění, kdy vidí i ty ostatní kluby z jiných států, jezdí na závody, takže tam tuto možnost porovnání mají. A myslím si, že ty nejlepší mají i dostatek financí na zajištění kvalitní přípravy. Vy jste i zmínila vlastně covidové roky, kdy byly bazény zavřené, tak vy jste v kontaktu i s tou mladou generací, tak vidíte to, že jim třeba ten rok, dva chybí teď v současnosti? Myslím si, že je určitá věková skupina, která to už nemůže dohnat, protože to nejde. No je to spíš ty, co trénovali, v době covidu různě kondičili nebo měli doma nějaké bazény, tak těm to chybí, ale není to taková velká ztráta, ale je to ztráta v podstatě ročníků, který vůbec nezačali sportovat, což jsou dneska nějaká 7., 8., 9. třída a tam je propad i v těch přípravkách a ve všem, že tam máme méně dětí. A když, chtěla bych být pozitivní, tak když tady vezmeme ty ročníky pod nimi, tak tam už zase vidíte, že ta členská základna je tak jako třeba v dřívějších letech? Ano, tam už potom to zase narůstá, jak jsem říkala, máme ty přípravky, ty máme plný. No, uvidíme, teď ten sport jde trošku nahoru, tak doufejme, že půjde i plavání, že rodiče budou chtět, aby děti sportovaly. Když se bavím třeba se svými vrstevníky, kteří mají malé děti, tak já jsem trošku v takové sportovní bublině, že vlastně vidím, že všichni mají zájem, aby ty děti sportovaly. Ale pak mi přijde, že druhá skupina, se kterou se třeba až tak nestýkám, že ty děti nedělají vůbec nic. Tak vnímáte to taky tak, že jsou velké rozdíly právě, že buď to dítě sportuje strašně moc, anebo vůbec? No záleží zase na rodičích, kolik se chtějí rodiče obětovat. A myslím si, že v dnešní době chtějí, i když je to zase na druhou stranu dobře, že do nějakých 8 let by měli dělat více sportů, ne se specializovat, tak potom po tom 8. roce už si myslím, že by ta specializace měla být. No a říkám, záleží na rodičích, jestli k tomu sportu mají vztah nebo ne. Nám se třeba vrací rodiče, kteří nebyli úplně takový poctiví, když chodili sami plavat a teď v dospělosti chodí daleko víc a intenzivněji si zaplavat, než chodili v tom mládí. Takže v tomto případě záleží na rodičích. Čím byste přilákala děti ještě více do bazénu? Protože za mě spousta dětí miluje vodu, ale pak se jim právě nechce třeba úplně až tak makat, tak čím byste je nalákala, řekněme, na tu dřinu, protože plavání je těžký sport. No, když se člověk podívá na plavce, který skutečně umí plavat, tak je to krásný pohyb a je to zdravý. Pokud to není dělaný úplně, tak ten sport je zdravý, nezatěžuje klouby, nezatěžuje nic a rozvíjí se člověk. Je hodně důležitý v současné době i trénink mimo vodu? Je. Kondiční příprava je důležitá. Myslím si, že by měla být tak dvakrát, možná třikrát do týdne. A co se tam vlastně dá, řekněme, vykompenzovat, nebo co se tam dá ještě více posílit, aby se ten člověk ještě výkonnostně posunul ve vodě? No naopak bych dělala kompenzační cvičení, protože aby se ten člověk ve vodě zatěžujete určité svaly, tak aby se člověk rozvíjel, tak musí dělat jiné cviky, než dělá ve vodě. A my na to máme teda kondičního trenéra. A vidíte teď ve vaší trenérské skupině
někoho, kdo by to mohl dotáhnout opravdu daleko? No, mám tam, je tam Martin Straka a jsou tam ještě nějaký talenti. Martin Straka byl na olympijských hrách tady v dálkovém plavání. On tam tady předtím měl i trošku zdravotní problémy s uchem, tak jak jste tohle vnímala vlastně jako trenérka, protože ono to je docela i bizarní zranění, když to tak řeknu, ve vodě. No, jemu se to stalo na mistrovství Evropy, že mu tam někdo prokopl nebo prorazil ušní bubínek a tam bylo ještě neštěstí takový, že on druhý den odplaval 5 kilometrů, aniž to věděl. A až když to odplaval, tak šli k lékaři a tam se to zjistilo. No potom, když se vrátil, tak jsme hledali pochopitelně nějakou rychlou záchranu. Pomohl nám pan primář z Tomajerovy nemocnice, z ušního, který mu nechal vyrobit speciální ucpávku ucha. Takže s tím Martin mohl asi po 14 dnech vlízt do vody, začít plavat nohy a postupně jsme potom navyšovali trénink. České republice zatím chybí medaile z olympijských her v plavání. Tak co tomu chybí a je to vlastně reálné jí získat? Já myslím, že hodně blízko byla Bára Sémanová a jestli půjde dál, tak nevidím důvod, proč třeba za 4 roky by to nemohlo cinknout. A myslíte, že by se k ní mohl někdo připojit? Protože ono samozřejmě v finále je obrovský úspěch na olympiádě, to opravdu plavání je hodně globálním sportem. Tak je tu teď někdo, kdo by třeba právě mohl navázat a ještě třeba vylepšit úspěchy Báry Sémanové? No, uvidíme, co udělá Knedla v Americe. Protože zatím, kdo odešel do Ameriky, tak moc díru do světa neudělal. Tak uvidíme, jak se mu bude dařit. Budeme mu samozřejmě přát, aby to vyšlo, aby pro české plavání. Já moc děkuju, že jste dorazila sem do Autodomanský o tom, abychom si popovídali o vaší kariéře, vlastně jak z toho plaveckého hlediska, tak i z toho trenérského. Moc ještě jednou tady děkuji, že jsi si udělala čas a doufám, že brzy se opět uvidíme. Dobře, děkuji. Tak to byl tedy podcast Zaplav si, tentokrát s plaveckou trenérkou a bývalou plavkyní Jaroslavou Paserovou, a budeme se těšit zase příště.